Mars Česká republika. IKEA Česká republika. Wunderman Thompson. Mary Kay. AB InBev. Smart Emailing. GSK Mondelez International, Rossmann, Magenta Experience Center a XOCOM. Odborným partnerem je projekt 22% k rovnosti. Hlavní mediální partner TV Nova. Mediální partneři E15, Náš region, Moje psychologie. Profesia, Averia News, Business MC. Blesk pro ženy, Zlatá koruna, Motiv P.